OK, tak nám na Gamescomu ohlásili datadisk pro tuhle hru, tak já jsem si řekl, že bych se do ní mohl zase na chvilku vrátit. Jelikož od poslední XCOM série jsem získal docela velký počet subscriberů, tak myslím, že se pokusím základy téhle hry vysvětlit, i když v ní ani zdaleka nejsem nejlepší, i přestože mám nahraných nějakých 82 hodin podle Steamu. A ještě jsem se rozhodl, že by byla docela sranda nahradit Francouze v téhle hře Čechama, a taky se pohrabat trošku souboru s jménama vojáků a nahradit je názvama mých, nebo názvama jménama mých subscriberů. Což by mohlo přidat takovou zajímavou dynamiku do té hry. Nepřidával jsem žádný reálný jména, to říkám předem, s celkem asi 260 nebo kolik mám teďka, jsem skončil asi se 106 jenom, protože spousta lidí nemělo ani přímo založený kanály, byla tam jenom taková ta klasická směsice čísel a tak, a spousta lidí tam mělo taky svoje reální jména a to se mě nechce zrovna úplně používat. Takže tam mám celkem asi, jak jsem říkal, 106 mých subscriberů a mělo by to být dost zajímavý vidět, jestli někdo přežije, nebo takhle vidět, kdo přežije, vidět, kdo umře. Myslím, že to by bylo snad všechno. A jak jsem řekl, pokusím se všechno povysvětlovat, i když v téhle hře nejsem ani zdaleka nejlepší. Všechno v češtině, takže to by mělo spoustu věcí taky ulehčit. Zapneme si akční kameru, proč ne? Všechno by jinak tady mělo být v pohodě. A začneme novou hru. Budeme hrát na těžkou obtížnost. Jak to tady píše, je to extrémní výzva. Není to ještě tak extrémní jako nemožná, ale je to dost těžký. A člověk musí dost uvažovat o tom, co chce dělat dál. Jak chce provést své tahy a tak. A druhá vlna, to jsou různé možnosti, co tu hru ještě nějak ovlivňujou. Všechny od začátku nejsou odemknutý, dají se odemknout buď to pomocí různých externích nástrojů do té hry, nebo dohráním na nejtěžší obtížnost. Takhle, ona dohrání na každou obtížnost, jich otevře asi 5 nebo kolik, no, takže co já vím, řekněme, že dohrání na easy otevře první 4, dohrání na normal otevře další 4, potom další 4 a dohrání na nejtěžší otevře ty poslední 4, jo. Jsou to možnosti, jsou to takové volby, které tu hru dělají náhodnější, dělají těžší a tak. Já si nemyslím, že budeme teď na nic používat. Třeba tady zbraně mají mnohem širší rozptyl způsobeného poškození, to znamená, že třeba místo 5 zranění bude dávat 2 až 7 nebo tak něco, jo. Říkám, nebudeme teďka nic používat. Potom tady máme pokročilé nastavení, zapnout výuku, to je prostě tutoriál, a zapnout železného muže. To znamená přesně to, co tady píše. Hraj pouze s jednou pozicí pro uložení hry, která se automaticky aktualizuje, jak postupuješ hrou. V tomto režimu jsou tvé volby a jejich následky nevratné. Což si myslím, že je jediný správný způsob, jak tuhle hru hrát. Takže to rozhodně aktivujeme. V tomto režimu si nemůžeš nahrát dříve uloženou hru, což sebou přináší další pořádnou výzvu. Režim železného muže je doporučován pouze pro zkušené hráče. Já si nemyslím, že jsem zkušený hráč, přestože mám v téhle hře nahraných 80 hodin, ale i tak si Ironmana zapneme. Tak já myslím, že tohle je na téhle obrazovce úplně všechno. A půjdeme dál. Thank you.
light of the recent extraterrestrial incursion, this Council of Nations has convened to approve the activation of the XCOM project. You have been chosen to lead this initiative, to oversee our first and last line of defense. Your efforts will have considerable influence on this planet's future. We urge you to keep that in mind as you proceed. Good luck, Commander. OK, a hnedka do začátku nám hra dá výběr, kam si chceme umístit naší základnu. Dobře, takže tady máme Severní Ameriku, 50% sleva na nákup, výrobu a údržbu všech letounů a jejich zbraní, máme Evropu, 50% sleva na stavbu a údržbu laboratoří a dílen, máme Asii, 50% sleva na všechny projekty ve slévárně a důstojnické dílně, máme Jižní Ameriku, bitvy a výslechy jsou provedeny okamžitě a máme Afriku, 30% navýšení měsíčních příjmů. Dobře, takže myslím, že tohle je docela jasný, prostě všechny letouny a jejich zbraně jsou o 50% levnější a taky jejich oprava a tak je o 50% levnější. Evropa to samý, prostě laboratoře a dílny jsou o 50% levnější a jejich provoz je o 50% levnější. Asie, slévárna nám umožňuje vylepšovat naše věci, takže lékárnička třeba místo 4 bodů života bude léčit 6 bodů života a tady to nám dá 50% slevu a důstojnická škola nám dává věci jako rozšíření jednotky o 2 vojáky nebo že zranění vojáci se rychleji zotavují a tak. Jižní Amerika. Pitvy a výslechy jsou provedeny okamžitě. Za pitvy a výslechy můžeme získávat různý bonusy a tohle prostě nám ty bonusy dá okamžitě po zahájení ty pitvy, nemusíme na to čekat a tak. A Afrika, to je myslím to nejpřímější a nejjednodušejší, prostě za každý měsíc dostáváme peníze podle toho, kolik zemí ještě u sebe máme a tady to prostě ty peníze nám navýší o 30%, ten příjem to navýší. Já si myslím, rozhodně ne Evropu, protože já laboratoře a dílny prakticky vůbec nestavím. Asie je jedna možnost. Myslím si, že nepůjdu ani do Severní Ameriky. Pitvy a výslechy jsou provedeny okamžitě. To je docela dobrý bonus. ...30% navýšení měsíčních příjmů. Buď to Asie nebo Jižní Amerika. Dobře, já tady mám takový malý dokument, ve kterém mám právě tady to rozepsaný a on tam je ještě potom takový způsob, jak tyhle bonusy získat, i když se nezvolíme hnedka na začátku, k tomu se taky všemu dostanu. A když na to tady tak koukám, tak si myslím, že půjdeme do Asie, protože ta je jedna z nejtěžších, co se dají získat potom později ve hře. Tak jo, naše základna bude v Asii. OK, takže hra nás hodí okamžitě na první misi. Picked up a local broadcast indicating alien activity within a major metropolitan area. We should get down there and eliminate any hostiles. Mimozemšťané útočí. Na místě se nenacházejí žádní civilisté, pouze několik nepřátelských entit. Vedlejší ztráty proto nebudou problém. Cílem mise. Vyčistí místo útoku a identifikují hrozby. Neutralizují veškerý nepřátelský odpor. Budeme v Pekingu, v Číně. Tak dostaneme cool animace, jak přilítáme na místo boje. A tady už jsou vidět český vlajky na zádech naší jednotky. Strike 1, this is Central. You are free to engage all hostile contacts in the AO. Don't take any chances. Dobře, takže to mám zmodifikovaný tu hru trošku. Mám nějaký módy na textury, třeba tyhle ikonky v původní hře vypadá jinak. A proč se mě kamera hýbe doprava? Protože mám zapojený gamepad, můžu to nějak zakázat? Já ho rychle jenom vypojím. Tak, ať nás to nezlobí. A mám teda zlehce modifikovaný textury, brnění vojáků a tak vypadají o něco líp. A taky tam mám, že všechny vojáci, který dostaneme, budou Češi.
takže nedostaneme žádného Němce, nedostaneme žádného Američana a tak, prostě všichni naši vojáci budou Češi. To je mimochodem taky mod, který jsem si dělal sám, který přidává Českou republiku místo Francie. Tak jo, máme tady... zlehčíme si to, máme tady Sofíka. Máme tady Krajšota. Máme tady Jariho. A máme tady USP Mástra. Tak jo, každá jednotka má dva tahy, které jsou vidět tady. Ty menší čárky, menší obdélníčky jsou jejich život. A ty dvě velké čárky jsou jejich tahy. Každá jednotka má dvě zbraně. Hlavní, to je momentálně útočná puška, a záložní, to je pistole. A každá jednotka, jelikož to jsou začátečníci, tak nemají žádný speciální vlastnosti ani předměty, tak všichni mají granát, který můžou házet, ale tak jenom omezenou vzdálenost. Potom mají schopnost normálně střílet, ale to ještě nemůžu, protože nemáme žádný dostupný cíle. A taky mají hlídku. Hlídka znamená vystřelí na prvního nepřítele, který se dostane na dohled za cenu malého postihu na míření. Takže vlastně dostanu na něj výstřel zdarma, ale nebude to tak přesný jako klasická střela. K těm tahům. Každá jednotka má teda dva tahy. Tady je vidět ta modrá čára. To znamená, tam je limit prvního tahu. Takže když se tam pohnu, tak ještě budu moct udělat ten druhý tah. Vezme mě to jenom jeden obdělníček. A když pojedu myší za tu modrou čáru, tak se ukáže oranžová čára. To znamená druhý tah. Každá akce, kromě pár výjimek, berou jeden tah. Takže se můžu pohnout sem a ještě potom dělat cokoliv dalšího. Můžu se pohnout sem a potom hodit granát, můžu se pohnout sem a potom hodit hlídku, můžu se pohnout sem a potom vystřelit, pokud tady někdo bude nepřítel. A tak, nebo dělat jakýkoliv další věci, pokud budu mít ještě další akce potom v pozdějších fázích hry. Když se ale pohnu někam do tohohle oranžového prostředí, už nemůžu dělat nic. Ta jednotka prostě má pro ten tah už hotovo. Důležitá část téhle hry je taky krytí. To se znázorňuje těmahle modrýma štítama. To znamená, kde to můžu ukázat tady. Tady je třeba vidět, že je to jenom prostě nízký auto, tak tady je jenom polovina toho štítu, to znamená poloviční krytí. Každý, když jsem ve krytí a někdo po mně střílí, tak mu to vlastně to krytí snižuje šanci na zásah. Myslím, že malý o 40% a velký o 80%, takže vlastně když po mně bude střílet a já budu ve velkém krytí, tak má jenom 20% šanci na zásah. Tak jo... Tady máme náš level teda, to kde nejsme je, v tom je zamlžený, je to zamlžený, takže tam nevidíme. A budeme muset pomalu postupovat a tím odkryvat další oblasti. Tak jo, jsem si docela dost dobře jistý, že cizáci budou někde v téhle budově, ono ji sice teda moc nevidíme, ale to je takový komplex kanceláří. A pohneme se teda dopředu. Dobře, já bych chtěl znázornit ty tahy, takže když se pohnu sem, je to do modrýho, tak můžu potom udělat ještě cokoliv jiného. Můžu se znova pohnout, můžu hodit hlídku, můžu hodit granát, můžu dělat cokoliv, jo? Ale když vezmu další hlídku a pohnu ji do oranžového, další hlídku, další jednotku, tak ten už nemůže dělat nic. Můžu na ně kliknout, ale jo, už nemůžu dělat nic, protože už jsem použil oba tahy. A tady to je vidět, že tady tomu chlapíkovi ještě jeden tak zbývá. Tak ho posuneme sem. A myslím si, že tady žádnému nebezpečí ještě nečelíme. Tak pohneme celou jednotku dopředu. Tak. A teďka dostanou tah cizáci. Mimozemšťani. Já si myslím, že dokud je neobjevíme, dokud s nima nebudeme v boji, tak oni nebudou dělat nic. Jsou tam nějaký mise, kde budou sami hlídkovat, ale tady ze začátku to zatím nebude. A vypadá to, že buď to můžeme jít sem a otevřít tyhle dveře, anebo můžeme jít sem a otevřít tyhle dveře. Mohli bychom to taky vzít přes parkoviště nebo podél téhle zdi na druhou stranu, jo? Tady to je vidět, že můžu běžet za tu zeď. Já si myslím, nebo takhle moje obvyklá taktika na tomhle levelu je prostě jít k těmhle dveřím s dvouma vojákama a ty otevřít jako první. Takže tam dáme jednu jednotku, půjde tam USP Master. A na druhou stranu dveří půjdeš ty, Krajšot.
Jo, a protože ten už, tento měl až moc daleko a musel běžet do oranžového, tak už nemá tah. A ten ještě má, protože tento měl jenom na té modré hranici. Takže ty ještě hodíš hlídku. A vy se posunete taky dopředu. A Jary bude hlídat parkoviště. Tak, teďka mimozemšťani provedou svůj tah. Pokud... Teď mě to teďka ukazuje, že levým tlačítkem myši můžu otevřít tyhle dveře. Pokud to otevřu a budou tam mimozemšťani, je šance, že to vezmou tudy a proběhnou ven těma dveřma. Takže dáme hlídku. A pokud tam někdo proběhne, tak tenhle chlapík na ně automaticky začne střílet. Tebe posuneme sem. A to není dobrý. Máme tři mimozemšťany na parkovišti, se kterýma jsem nepočítal. A jelikož jsme na těžké obtížnosti, budeme muset hrát docela opatrně. Jenom mimochodem bych rád řekl, že v téhle hře v žádném případě nejsem žádný mistr, takže bych nikomu moc nedával moc velké šance na přežití z mojí jednotky. Tebe schováme, aby tě mimozemšťani neviděli. To znamená, že ještě tyhle dveře nebudeme otvírat, musíme se vypořádat s těma zmetkama, co byly tady. A myslím, že bychom mohli docela solidně obejít tudy, protože pokud dobře vím, tak tady je taky otevřená část za tou zdí. Problém je, že to je moc daleko na to, aby tam mohl doběhnout. Může tam doběhnout někdo jiný? Můžeš tam doběhnout ty? Ne. To znamená, že půjdete sem, jenom taková věc ještě, auta můžou vybuchovat, jo? Takže za těma se nerad kryju. A vždycky je samozřejmě lepší plný krytí, než třeba poloviční krytí tady. Takže se pomalu začneme přesouvat za tuhle zeď. Tak, a Kryshot, on se nemůže dostat za tuhle druhou věc. To je docela špatný. Tak běž za to auto. Nemyslím si, že tě tam uvidějí. Teďka je problém, že nemáme nikoho na hlídce, takže sem kdykoliv můžou mimozemšťani přijít a zastřelit nás do obličeje. Tak co uděláte, zmetci? A pomalu se přibližujou. Uvidíme, jestli budou střílet. Nebudou. Tenhle chlapík se pohnul, ale neudělal nic jinýho. Takže si myslím, že bude na hlídce. To znamená, že když se pohneme někam sem, okamžitě po nás vystřelí, i když není jeho tah. To je, jak funguje hlídka. Tenhle chlapík dostal takový vylepšení, takový boost od jeho kamaráda. To znamená, že dostal o jeden bodík života navíc, jak to je vidět tady. Tenhle má 4 a tenhle má jenom 3. A jde to samozřejmě poznat podle toho fialového paprsku. A pokud zabijeme jeho kamaráda, který mu ten bonus dává, zabijeme oba. Takže kdybych dostal toho chlapíka vzadu, zabije to automaticky tohle. Problém je, že jsem neviděl ani tohle chlapka střílet, to znamená, že bude taky na hlídce. Mohl bych vyjít sem a pokusit se po něm vystřelit, jo, že bych se s tímhle chlapíkem pohnul sem. A to znamená, že on by viděl na tohle chlapka, ale jelikož je v těžkém krytí, jak je tady vidět podle toho červeného plného štítu vedle jeho jména, asi by nám to moc k ničemu nebylo. My máme tak trošku problém teďka, protože se nemůžeme vůbec pohnout. Další naše schopnost je podřepnutí. To znamená, že nám zdvojnásobí krytí. Já myslím, že jsem to říkal špatně s tím krytím. Já myslím, že malý krytí je 20% a velký krytí je 40% a podřepnutí to teprve potom zdvojnásobí na 80%. Takže se jenom opravuju, malý krytí není 40, ale 20 a velký krytí není 80, ale 40. S tímhle chlápkem nemůžu jít sem, protože by mě zastřelil tenhle. A taky to tady ukazuje ten červený štít, to znamená, že by tam na mě měl dostřel a já bych nebyl vůbec v krytí před ním.
Taky ještě když poběžím mimo tu modrou čáru, když poběžím až za ní a on dostane hlídku, tak bude mít menší šanci na trefu. Menší šanci, že se trefí. Když poběžím sem a on dostane hlídku, tak bude mít větší šanci, že se trefí, než když poběžím sem. A já si myslím, že budu muset jednu tu hlídku bohužel risknout. Mohl bych hodit granát, problém je, že granáty způsobují 3 body poškození a toho stejně nezabije. Takže to by mi k ničemu nebylo. Dohodíš granát až dozadu? Ne, to už je moc daleko. Já myslím, že to riskneme. Spolíhám na tebe, USP Master. Dobrý. Tím se pomalu někam dostáváme. Ty utíkej sem. Tomuhle chlapkovi jsem dal hlídku, protože na něj nikdo nevidí a nikdo na něj v tom případě nebude střílet. To poznáme podle toho, že tady je tahle ikonka toho mimozemšťana, jo. Když tam je, tak on vidí na mě a já vidím na něj. Funguje to takhle dvojsměrně. Nemyslím si, že někdy on může vidět na mě bez toho, abych já viděl na něj. Že vždycky musíme na sebe vidět oba. Kdybych chtěl teďka střílet, mám 20% šanci na zásah a 10% šanci na kritický zásah. Kritický zásahy, myslím, že jsou jenom prostě dvojnásobný poškození. Takže by to místo 4 dalo 8 bodů. Buď to dvojnásobný nebo 50%, takže buď to by to dalo 6 nebo 8, jedno z toho. Každopádně 25% šance na zásah je dost mizerná a nemyslím si, že nám to za to stojí. Takže ty potřepneš. Co uděláš ty, co? S tebou to je těžký. Když dáme hlídku, a oni budou vidět, nepřátelé, jak dáváme hlídku, nebudou se hejbat. Takže tím bychom je tam mohli zadržet, nebo aspoň tohle chlapíka bychom tam mohli zadržet. Protože když já dám hlídku a on se někam bude snažit utíct, já ho okamžitě trefím. Nebo ne trefím, já po něm začnu střílet a mám šanci, že ho trefím. To znamená, že dáme hlídku a tebe budeme držet tam. A rád bych měl výhled na tohle člověka. Teďka přemýšlím, jestli Jaryho hodit sem k kraji, abych měl výhled na tohle chlapíka, ale samozřejmě ten chlapík potom bude střílet, protože se navzájem uvidím. Hodíme ho sem a dáme podřepnutí. To znamená, že má teďka 80% krytí. Nemělo by ho nic trefit, samozřejmě je tam ta malá šance, že ho něco trefí, ale s tím se bohužel nedá nic dělat. Dobře, takže oni se zase posilujou. Oni tam posilujou, zvedají tam činky. A ty budeš dělat co? Nic. Když nic neudělal, to znamená, že je prakticky... Musí být na hlídce. Je na hlídce. Jsem si jistý, protože neudělal nic jiného. To znamená, že se s tímhle chlapíkem furt nemůžu pohnout nikam dopředu. A tenhle chlapík... je taky na hlídce, protože taky nic neudělal. Teď je otázka, jestli můžu... Můžu. Můžu doběhnout sem bez toho, abych spustil jeho hlídku. To je poloviční krytí. Víš co? Ono to asi bude jedno, kam poběžím, co? Poběž sem. A budeme doufat, že nespustíš hlídku. Nespustíš, super. Tak, já bych teďka chtěl dostat výhled na tohle chlapíka, abych mu mohl do obličeje hodit granát. Ale to nevím, jestli se nám povede. Každopádně, ty budeš furt hlídkou držet toho chlapka vzadu. A ty... Jako máš šanci na zásah? 25%, to je mizerný. Podřepni. A ty půjdeš za svým chlapíkem sem dozadu. Tak. Uvidíme, co udělají teďka. Tak se ukažte. Nic. To znamená, že jsou všichni na hlídce. Já bych... Čistě teoreticky mohl přehodit přes tuhle zeď granát a zabít tohle zmetka. Problém je, že nemohl bych ho zabít, protože granát ubírá 3 body zranění, on má 4. Já bych potřeboval se dostat dozadu a odhalit tohle chlápka tady. Takže já myslím, že budeme prostě postupovat jenom dál. Jo, a přesně jak jsem říkal, tady je otvor, kterým se tam dostaneme zezadu. Tak jo. Vy dva budete postupovat teda dál tudy. A vy dva je budete držet na místě hlídkou. A ty hodí jenom taky prostě tu hlídku. Proč ne?
Bude střílet? Ten mu zase dá boost, ten ho zase posilní. A ty neděláš nic. Dobře, takže náš plán vychází. Oboje držíme, aby nic nedělali. Tak jo, hele, pojďte ke kraji. Pojď jedno poličko od kraje, ať tam náhodou nic neobjevíš. A ty udělej úplně to samý, krajišote. A vy dva je budete zase držet. Možná hraváš moc opatrně, ale rád bych byl, kdyby mě přežilo co nejvíc vojáků. A dělají zase úplně to samý, ten ho posilní a oba budou na hlídce, že jo? Oba jsou na hlídce, fajn. Takže je tady zatím autem plný krytí? Nevím, to se mně nelíbí. Co teďka můžu udělat je, že vyběhnu za to auto, uvidím na toho chlapka, co se schovává tady vzadu, a tímhle druhým, mým kamarádem, po něm můžu hodit granát. Tím bych sundal tyhle dva týpky. Uděláme to. Zkusíme to. Další problém nastane, pokud tady se někde schovává další smyčka sektoidů. Protože sektoidi jsou mimochodem tyhle malí bastardi. Myslím, že se to někdy píše. Ne, neukazuje se to nikde. Jsou to sektoidi. Musíte mě věřit. Tak jo, hele, USP Master půjde sem. Jo, a tím odhalil toho chlápka vzadu. Teďka, ta žlutá ikonka ukazuje, že jsme na něj dostali flank ze zadu a budeme mít mnohem větší šanci na kritikál, 60% místo klasických 10 nebo kolik, a taky celkově větší šanci na zásah. 65% furt ale není zrovna dvakrát dobrý. Já bych se po něm mohl zkusit vystřelit. Problém je, že potom budu v polovičním krytí. Bez hlídky a bez podřepnutí a tenhle chlápek by na mě mohl začít střílet. Ne, ty nebudeš útočit. Ty po něm hodíš granát. A tím zneškodníme oba tyhle chlapíky. Tak, chcípni. Jo, a jakož jsem zabil toho chlapíka, co mu dával ten boost, tak to zabije i tohle malýho človíčka. To je nám doktorka Valenová říká vlastně, že nemáme používat granáty, protože potom ztratíme ty těla. Prakticky to, co říká, pomocí těch těl a jejich zbraní, co můžu sebrat a těch fragmentů a tak, můžu provádět různý výzkumy. Teďka se ale budu muset postarat o tohle chlapíka tady. A jelikož jsem jenom v polovičním krytí, i když dám podřepnutí, on po mně začne střílet, protože to budu mít furt jenom 40% krytí. Jo, protože 20 za poloviční krytí, 40 za zdvojnásobení. Zdvojnásobuje bonus za krytí. To znamená, že furt budu mít 60% šanci na zásah. Ne, pokud mu uteču. Proč bych to měl riskovat? Teď musíme jenom doufat, že se nerozhodne to sem oběhnout a zastřelit nás. Ale neměl by. Pokud dám zase hlídku, tak bych ho měl tím zase držet tam, kde je. Tak, vezmeme Jaryho. Dáme ho sem. To se mi líbí, protože oni na sebe tyhle dva nevidějí, ten sektoid a Jary na sebe nevidějí, takže můžu dát hlídku a ten sektoid o tom nebude vědět, že jsem dal hlídku. On vlastně vůbec neví, že tam ten jeden můj chlápek je. Explodou auta, protože jsem je poškodil granátem. Což mimochodem taky samozřejmě působí zranění, když u toho jsou vojáci. A teďka, ty jeden ho bude muset držet pro případ, že bysme ho nezabili tohle kolo. To znamená, že ty ho budeš určitě držet. Ty tam nedohodíš granát, co? Ne. Čistě teoreticky bychom mohli vzít USP Mastera, hodit ho sem a odsaď hodit granát na toho sektoida. A to si myslím, že je přesně to, co uděláme. To zní totiž jako dobrý plán, doufám, že tam dohodí. Nedohodí, těsně. Krucinál. Mohl bych mu ale poškodit to auto a tím ho donutit, aby z toho krytí vyběhnul. Jo, protože kdyby v tom krytí zůstal a to auto bylo poškozený, tak příští kolo to auto vybouchne a s ním i ten sektoid. Ale když vyběhne, tak ho zase trefí tady chlapík, co je na hlídce. Takže by byl docela v pasti.
Problém je ale, že ta hlídka nemá šanci, že trefí. 100%. Možná by mohl trefit, kdybych byl ještě o něco v přímější linii. Hodíme se sem. A zkusíme udržet ještě jedno kolo. Tak. Všichni ostatní běžte na hlídku. A co děláš ty? Předpokládám, že bude zase jenom hlídkovat. No tak. Jo. Super. Dobře. Teďka mám jistotu, že ho zabiju. Ať se stane cokoliv, tak ho tenhle tak zabiju tím granátem. Jo, protože to jasně na něj dosahuje. Takže si můžu dovolit trošku riskovat. Ty už ho nebudeš potřebovat držet, protože ho tak jako tak zabijeme tenhle tah, takže zkus těch 45%. Když to vyjde, ušetříme jeden granát, když ne, použijeme granát. Dobře, takže ty ses netrefil. Ale to nevadí. On hlídkuje, takže nemůžeme zase riskovat moc, jinak po nás začne střílet. Nevyšlo to. To ale, jak jsem říkal, nevadí, protože my ho zabijeme tak jako tak. Mohli jsme ušetřit granát, ale neušetříme, ale to není zase takový problém. Tak se ho zbav. Bum. Byl by po sektoidovi. Tak jo, ale ještě neskončila mise, takže ještě tady někde budou další. Předpokládám ještě jednu další skupinku, při nejhorším dvě. Víc bych nečekal. A zbraně taky potřebuju nabíjet, tady to je vidět, bude to pomalu ubývat, takže než začneme dělat cokoliv dalšího, tak ty si přebiješ. Ty nepotřebuješ přebít. A vy dva pomalu poběžíte zpátky, jo? Tak, ty poběžíš nakonec modrý čáry a tam si přebiješ. Nepředpokládám, že by mimozemšení něco udělali. Tady ten paprsek nám ukazuje, jakým směrem jsou. To znamená, že budou někde tady. Někde v těch kamionech. Dobrý vědět. Tak vy se postavíte ke dveřím. Oba budete hlídkovat. Problém je, že k těm dveřím nenaspu 4 vojáky. K těm dveřím. Pojď sem. A ty prostě sprintuj k ostatním teammateům. Říkám, nemyslím si, že něco udělali sami od sebe. Takže budeme v tomhle prostě pokračovat. Budeme se snažit trošku přeskupit naši jednotku. Já bych chtěl hlídat tyhle dveře. Problém je, že bych tady mohl odhalit další skupinku. V těchto prostorech kancelářských. A to nevím, jestli se mě moc chce, popravdě. Ale myslím si, že by to byl chytrý tah jít hlídat ty dveře. Když je to ono, mě to hlásí, že jsou tady napravo, ale nemám jistotu, to jestli jedna skupinka nebude ještě nalevo. To je to, čeho se bojím. Otázka je, jestli by mě hra hnedka v první misi dala dvě skupinky. Nebo takhle, určitě mě dá dvě skupinky, že jo, protože jednu jsem zabil, jestli je tady, myslel jsem, jestli mě dá ještě dvě skupinky. Ale myslím, že to uděláme, myslím, že se budeme pomalu pohybovat k těm dveřím. Tak, nic se nedělo. Ty si stoupni sem. Dobrý, nikoho si neodhalil, to je dobrý znamení. Tak, Cryshot půjde sem. A Cryshot a USP Master daj oba Overwatch hlídku. Vy taky. A příští kolo už jsme na pozici, takže budeme moci začít něco podnikávat. Tak a vy teďka otevřete dveře a uvidíme, co se stane. Odhalili jsme skupinku. 3 sektoidi? Ne, 3. V pohodě. 3 se ještě snad dají zvládnout.
Šance na zásah 25% mizerný. Šance na zásah 25% mizerný granát. Nedohodíte. Mohli bychom ale čistě teoreticky jít sem a hodit ten granát přes tu zeď. To nezní jako špatný plán. S tímhle si nepočítal, co ty malý odporný bastarde? To by bylo po jednom problému. Já říkám, sice nedostanu z nich ty těla a ty fragmenty a tak na výzkum, ale myslím si, že přežití mojí jednotky mě je milejší. Ty nikoho nevidíš a nikdo nevidí tebe, takže hlídka. Vy byste se mohli možná přesunout k sem. Otevřete ty dveře. Když to je to, jestli ho přesunu sem a on tady objeví náhodou nějakou hlídku, nějakou další partičku sektoidů, budeme mít docela velký problém. Protože budeme válčit s dvouma partama najednou. Ty běž sem. A ty pojď sem. Protože když bude tady a objeví tady nějakou skupinu, objevil by skupinu, teďka už ji neobjevil, že jo, samozřejmě. Ale byl by tady na té části tý, co to je zač, toho balíku a měl by ještě nějaký krytí. Tak uvidíme, co dělají naši kamarádi. A to je přesně ono. Jo, jelikož on vyběhnul a my jsme ho zahlídli, tak jsme na něj dostali právě tu hlídku, tu reakční střelu. Bohužel nikdo z našich netrefil. A střílej oni. Zásah! Kritický, to není dobrý. Trefili nás. Koho trefili? Sofíka. Kolik má? Jedno srdíčko. Nebo jedno srdíčko, jednu kolonku. To je špatný. Dobře, takže s tebou budeme muset zacházet opatrně, kamaráde. Hodně, hodně opatrně. Tak, když teďka přesunu USP Mastera sem, určitě ty sektory uvidí. A to znamená, že bychom je mohli hlídkou držet na místě. Při troše štěstí. Aspoň jednou z nich budeme držet na místě. A Sofík na tom je špatně. Cokoliv, jakýkoliv zranění ho teďka prostě zabije. Tohle sektoida budeme držet hlídkou, si myslím. On po nás bude střílet. A my ne. Fantastický. A ten druhý nic nedělal, to znamená, že hlídkuje. Myslím, že si budeme muset zahrát hru na čekání. Myslím, že nebudeme dělat jinak vůbec nic. Protože ten taky hlídkuje. Jo, jelikož jsem na něj měl výhled a přímo jsem ho viděl, tak mě to ukázalo, že hlídkuje. Takže mám teďka 100% jistotu, že tenhle chlap hlídkuje. Problém je, že furt nevidíme na toho druhýho. A ten bude někde tady a bude taky hlídkovat. Takže počkáme jeden tah. Problém je, že nemůžeme čekat zase moc dlouho, že jo? Protože on po nás bude střílet, nejspíš, a dřív nebo později se trefí. Ne, bude hlídkovat. Máme někde možnost, jak bychom nás mohli obejít? Možná, že i jo, mohli bychom to totiž vzít přes tyhle kanceláře tady. Tady je nějaký zadní východ. Ale nebudeš to moc bejt ty musíš držet tohle sektoida na místě. To znamená, že musíme vzít jednou našeho chlapa a dostat ho sem. A krucinál, netref se! Trefil se. To nebylo chytrý. Já jsem si vůbec neuvědomil, že ten druhý bude na hlídce. A taky jsem nečekal, že jestli bude na hlídce, tak tady na mě bude mít takovou hezkou střelu, trefu, výhled, cokoliv. Když ti dáme sem, můžeš granátnout toho druhého bastarda.
Vypadá to, že můžeš. OK, ale s tím ještě chvilku počkáme. Ty hlídkuješ, fajn. A ten droid taky hlídkuje, protože jsem neslyšel kroky ani nic jiného. Tak pojď, kamaráde, hele, obejdeme kretény hnusný. Já miluju tuhle hru tak strašně moc. Ty budeš hlídkovat pro případ, že by se ten druhý rozhodnul vyběhnout ven. A ty počkáš a uvidíme, jestli potom využijeme ten granát nebo ne. OK, budeš hlídkovat, to je v pořádku, to aspoň znamená, že na mě nebudeš střílet. Tak a budeme pomalu postupovat tady zadem. Možná by bylo chytrý tam ale mít dva vojáky. To by možná bylo lepší, no. Problém je, že já nevím, jak ho tam dostat bez toho, aby po něm ten sektoid zase začal střílet. Možná tudy. Kdybychom to vzali velkým obloukem přes to parkoviště, tak by to šlo. Tak, to znamená, že ty seš tady ale absolutně nekrytej, Sofíku, a ty máš málo života, takže se aspoň zales sem. Tak, oni nedělají vůbec nic novýho. To je dobře. Ty ho budeš furt držet, USP Master, a Cryshot bude postupovat dopředu. Ty budeš hlídkovat. A ty poběžíš pomalu taky dopředu. Musíme to vzít velkým obloukem, aby na mě nedostal tu hlídku. Ten reakční výstřel. A musím jenom doufat, že mě nebude čekat. Protože tady otvor střílí. Minul. To je dobře, ale musíme si pospíšit, protože teďka už začíná být agresivní. Jenom doufám, že mě nebude tady čekat, nebo tak něco. A ty seš tak strašně pozadu, hele Jary, já nevím, jestli to tam vůbec stihneš, popravdě. Akčně si rozkopnu sklo. Hlídku ještě je dobře, aspoň nejseš akční. Kroky jsem neslyšel, to znamená, že druhý sektor jde fort na místě. Dobře, nejdřív pohneme s tebou. Už ho pomalu aspoň svýho kámoše doháníš už Cryshota. Tak jo, ještě to bude vyžadovat ale jeden tah. A my se za tímhle bastardem proplížíme a střelíme ho do obličeje. Tak, hlídka. Tak a co budeš dělat? Budeš střílet. Netrefil ses. To je hodně dobře, hele. Tak, a teďka. Teďka, kamaráde, doufám, že mě můj plán vyjde, nebo mám hodně velký problém. Tak, ty postupuj dál, Jary. A... USP Master bude hlídkovat. Sofie bude taky hlídkovat. A... Cryshot... Ten sektoid střílel, že jo? Jestli střílel, to znamená, že teďka nehlídkuje. Tady ale taky otevřený prostor. Ne. Já právě přemýšlím, jestli běžet na tuhle stranu, nebo na tuhle. Ale jestli poběžím sem a ten druhý, co byl tady, mě uvidí a je na hlídce, tak mě nejspíš trefí. A tam na ní furt ale nemám výhled, to není dobrý. Jsem už čekal, že tady budu mít výhled na tohle sektoida. Ale nemám, to znamená, že budeme hlídkovat. Ale ono mě pořád taky neví ještě. Takže bym... Ví! Jak to? Tahle hra čítuje. V žádném případě by o mě neměl vědět. To je problém téhle hry. Ona je sakramentsky dobrá, ale také sakramentsky zabugovaná. Jestli totiž na mě vidí, já bych na něj měl vidět taky. Ale teďka jsem se dostal za něj a mám na něj flank. 86% na zásah. Sice mě to stalo další dva body života, ale... Krajšo, to já ti věřím. Dva body! On ho nedorazil. Tak teďka, pánové, máme seriózní problém. Teďka máme hodně seriózní problém. Problémovitého typu. Jestli tohle sektoida nezabijeme tenhle tah, zabije Cryshota.
A ty máš jenom 25% na zásah. To znamená, máme tady Sofíka, který bude muset použít jeho granát. Bohužel mě můj plán úplně nevyšel. Čekal jsem, že ten granát budu moc ušetřit. Ale říkám, jestli toho sektoida nezabiju, zabije nám vojáka. Takže jako... Tady není žádná jiná možnost. Jestli mě ta hra nechá ten granát hodit, ono občas se to taky trošku tak zablbne. Na chvilku to trvá, než to hra přijme. Tak. Tohle mě mrzí, ale no. Krucinál. My jsme teďka odhalili toho druhého sektoida. To znamená, že on vidí na Krajšota tak jako tak. Takže Krajšot nejspíš umře. Já jsem na začátku říkal, že v téhle hře nejsem nejlepší a je to vidět. Snažím se, ale nejsem nejlepší. A USP Master s tím nic neudělá. Možná se tak pohne sem. Ale má flank na toho sektoida. Kolik? 65%. USP Master, na tobě teďka závisí celá tahle operace. Když toho sektoida nezabiješ, nejspíš zabije Krajšota. Pokud ho zabiješ, zachráníš parťáka. Prosím, tref se. 65% je dost. S bohem, Krajšote. Nesloužil si s náma dlouho, ale... A sloužil si dobře. A ten sektoid teďka střílel, to znamená, že nemá hlídku. Tohle mě štve. Tohle mě štve. A to už jsem doufal, že to tak hezky vyhraje tou 60% střelou, že zachrání parťáka a ono ne, no. Bohužel to nevyšlo. 70%. Jestli netrefí 70%, budu nasranej. Tref se. To nestačí. Dva body zdraví nestačí. Co děláte, lidi? Ach jo. To není dobrý. Jako žije, jo, takže při nejhorším bude hodně dlouho v zotavovně. A jelikož vystřel, takže není na hlídce, to znamená, že teďka budu mít tak 99% šanci, že ho zabiju. 100% na zásah. Má jeden bod života, nic ho teďka nezachrání, seš mrtvej, kreténe. Trošku se zblbla kamera, ale vidíme tam letící tělo sektoida. The labs are on high alert. Teams are standing by for your orders. We can begin researching the newly recovered artifacts immediately. Zabili jsme 6 nepřátel a ztratili jsme jednoho vojáka. To mě mrzí, no. To mě hodně mrzí. Mohlo to být úplně bezchybný. A spoustu ostatních vojáků ještě těžce zranili, takže budou dlouho v zotavovně. Jsem si nikdy nevšiml ten symbol toho přeškrtnutého sektoida na boku toho letounu. Welcome to XCOM HQ, Commander. I'm Central Officer Bradford. My role in this project is twofold: providing tactical support for our field operations and keeping you briefed on the current situation. My efforts should allow you to focus on the bigger issues at hand. Speaking of which, we have a soldier waiting for a promotion in the barracks. I'll let you get to it. OK, takže tenhle chlapík nás bude informovat o stavu základny a tak. Je to jedna z těch hlavních postav. A tady už máme souhrn naší operace. Takže... Krajšot byl bohužel zabit. A Sofík, vážné zranění, 13 dní bude nedostupný, Jary bude 11 dní nedostupný a USP Master je v pohodě. Ze Sofíka se stal odstřelovač, z Jaryho se stal ranář, to je vlastně heavy, to znamená, že bude mít kulomet a raketomet. A z USP Mastera se stala podpora, to znamená medic. Tak jo. Recovered artifacts are being unloaded and the research team is waiting your orders. We'll get started as soon as you give the order, commander. Máme 6 mrtvol sektoida a 4 fragmenty zbraně.
A tady jsou nějaký nový výzkumy, k tomu se hnedka dostaneme, co to je, jak čemu to je a proč to děláme. Za 31 dní budeme mít zprávu rady. A já bych chtěl vysvětlit, co to je, ale hra mě k tomu ještě nepustí. Tak ano. Půjdeme do laboratoře teda. Odbijeme si tady ty animace. Hello, Commander. My name is Dr. Farlan. I oversee the research labs. This is where all of XCOM's research and development takes place. We have already begun analyzing the artifacts recovered from our first encounter with the aliens. Based on our preliminary findings, we believe we can use them to develop some new equipment for our soldiers. With your approval, we will begin research immediately. OK, takže v tomhle místě budeme zadávat našim vědcům výzkumy. A vlastně xenobiologie. Je velmi důležité, abychom získali důkladné znalosti cizácké fyziologie a mohli tak vyvinout lepší zbraně a taktiky, které budou v boji s nimi vhodnější. Fragmenty zbraní, ty nemůžeme, protože nemáme ty fragmenty zbraní, že jo? S týhle mise jsme dostali jenom 4, tady to i píše. Nedostatek zdrojů, požadovaný zdroj, fragment zbraně, ještě třeba jeden, takže máme jenom 4. Tyto fragmenty jsou to jediné, co zůstalo ze zbraní vetřelců, které jsme potkali. Další studium by mohlo vést k pokrokům ve vývojových programech našich zbraní. A mimozemské materiály. Vetřelci pravděpodobně používají materiály, které jsou lehčí a silnější než cokoliv, co jsme kdy viděli. Po zběžném proskoumání máme již nápady, jak zlepšit aktuální zbroj našich vojáků, ale ještě si to žádá další výzkum. Tak jo, fragmenty zbraní nám dají ze začátku, samozřejmě potom odemknou i lepší zbraně a tak, ale ze začátku jako tenhle samotný výzkum nám dá optiku na zbraně, která je která je místo granátu a zlepšuje přesnost vojáka o 10%, myslím. A mimozemský materiály nám dají vestu, která, myslím, přidává 2 body života. Každopádně my nic z toho nemůžeme, takže půjdeme do xenobiologie, která je potřebná pro postup příběhu v téhle hře. Bez tý se prostě, myslím, hra nedá dokončit. Čistě teoreticky se nedá ani bez tohle, no ale myslím si, že se našli nějaký blázni, který tu hru dohráli bez lepších zbraní a brnění. Takže zvolíme xenobiologii. Our troops have to put their own survival first, but every alien we use explosives against is one less opportunity to recover new artifacts. A pojďme do výroby. Ah, Commander. I was wondering when you'd be stopping by. Welcome to engineering. Anything they can dream up in the research labs, we can build it here. Speaking of which, Dr. Valen has just sent us some new schematics. With your approval, we will begin fabrication. Fajn. Takže jak nám právě ten chlapík říkal, tady nám budou dělat novou výbavu a tak. A vlastně taky tady můžeme stavět budovy a zařízení. We're going to have to start excavating beneath the base. Unfortunately, the deeper we go, the more it's going to cost. K tomu se taky okamžitě dostaneme. A tady máme prostě výrobu předmětů. Lékárnička. To je něco, co se nám bude hodně hodit. Naše polní lékárničky pomohou vojákům dočasně léčit zranění pomocí nanostehů a velmi silných stimulantů. Zatím potřebujeme jenom jednu lékárničku, nemyslím si, že budu mít víc mediků. Aspoň prozatím. A satelity. To hnedka taky vysvětlím, k čemu je. Jenom si jeden objednám. Postavit zařízení. Tady je vlastně naše základna, to je tady ten přehled, kdyby se to odzoomovalo, tak. Ne, to není ono. Mě to nechce pustit, já můžu zoomovat dovnitř, ale nemůžu zoomovat ven, divný. Já jsem chtěl ukázat ten přehled celý základny. Jo, prostě můžeme si tady vylepšovat naši základnu. Máme jeden satelitní přenos, satelity taky zabírají určitý limity a ty můžeme zvyšovat těma satelitníma přenosama. A můžeme stavět zatím jenom na tomhle jednom patře a kdybychom chtěli dál, tak musíme postavit výtah, který stojí 2 energie, tady to je vidět. Momentálně využíváme 22 ze 30 energie, kterou můžeme rozšiřovat stavěním generátorů. Jo, energetické generátory zajišťují energii pro chod nových zařízení, každý generátor přidává plus 6, takže postavím generátor a najednou budu mít 36. A pokud budu mít vedle sebe 2 generátory, tak mě to přidá ještě další 2. To znamená, dostal bych 6 za jeden generátor, 6 za druhý a další 2 body za to, že jsou ty generátory vedle sebe, takže bych celkem dostal 14 za ty 2 generátory a ne 12. Doufám, že to, co říkám, dává smysl. Termogenerátor, ten se dá postavit jenom na těch políčkách s párou. To znamená, že ten termogenerátor bych mohl postavit jenom na těchto dvou místech.
A potom tady máme ten satelitní přenos. Každé zařízení pro satelitní přenos dokáže přijímat údaje ze dvou satelitů XCOM. Bonus za přilehlost plus jinak je kapacitě satelitů za každé dvě zařízení postavené vedle sebe. Takže to samý. Postavím vedle sebe dvě a místo plus 4 budu mít plus 5, myslím. Jo, je to tak. A pokud chci stavět do tohle směru, tak ještě musím si vyhloubit ten terén. Když tady jsou tyhle dvě políčka, tak to znamená, že tam hloubit nemusím, že tam už to je vyhloubený za mě. Bohužel nemáme moc peněz, takže zatím si nemyslím, že budeme stavět nic jinýho. Kasárna. Tady můžeme najímat další vojáky, naše kapacita je 99 lidí. A tady je památník, tady máme vojína Krajšota. Přežil jednu misi a měl dvě zabití. Já se na jeho počest tady napiju minerálky. Sloužil si dobře, Krajšote. Tak jo, prohlednou vojáky. A jak jsem říkal, všichni naši vojáci jsou Češi a všichni naši vojáci jsou subscribeři. Myslím si, že těm, co často vyvídám v komentářích, dám prioritu. Protože si myslím, že si to zaslouží. A kde je? A tady to je Wolfův účet na YouTube, takže myslím, že Wolf dostane prioritu a bude to určitě jeden člen naší jednotky, dokud neumře. A co jsem ještě chtěl? Jasně, UPS Master dostal povýšení a je z něj podpora. To znamená, že tady je jeho... Tady je jeho strom schopností a ze začátku dostane zadarmo kouřový granát vlastně. Jednou za misi lze použít kouřový granát. Kouř přidá všem jednotkám, nejen spojencům, plus 20 k obraně. Trvá až do konce tahu nepřítele. Těch 20 je prostě 20%, je to takhle jednoduchý, jo? Plus 20, 20%, plus 40, 40%, není zatím nic víc. A potom, až bude na dalších hodnostech, tak ještě dostane další možnosti, další schopnosti a budeme se vždycky moct vybrat ze dvou, nebo je mít všechno. Tak, ještě někdo byl povýšený, Sofík? Na odstřelovače. A jeho začáteční schopnost je vypálí střelu s 30% šanci na kritický zásah a na dodatečné škody při kritickém zásahu. Což není vůbec špatná schopnost. A jako další dostal povýšení Jary. The heavy weapons specialist provides a crucial service to the squad. With the rocket launcher in tow, there are demolitions experts. A jeho první schopnost je raketomet. Což není vůbec špatná schopnost, raketomety jsou v téhle hře hodně, hodně užitečný. Tak jo, budeme si taky opravovat naše vojáky. Budeme jim dávat odstíny zbroje. Podpora, co by se hodilo na podporu? Červený, jakože medic? Já myslím, že jo, proč ne? A vlasy, protože mezi vlasama byly helmy a tak. Dáme ti nějakou hezkou helmu nebo čepici, co? Co by sedlo pro medika? Tohle je něco jakoby pro pilota. Kšiltovka možná pro medika. To zní dobře. Odstín zbrojený, tam nějaká lehčí červená? A 20, tohle se mě líbí. To je spíš taková oranžová, ale je to takový lehčí na oči. Ta česká válka se mě líbí. Tak jo, no. A ještě teda půjdeme do tvojí výbavy a tady potom, pokud budeme mít další zbraně, tak moje tady můžeme upravovat. Tříštivý granát, nebudeš mít granát, budeš mít lékárničku. Odstřelovač. Máme tady nějaký brýle? Myslím, že k němu by se hodili brýle. Máme. Tohle ale spíš na takový větší hodnosti až potom. Tohle by mohlo být odstřelovačský, co? A máme tady ještě ostatní nějaký skiny zbrojí. Tahle vypadá naprosto retardovaně. Mně přijde jako taková ta vesta pro demoliční experty nebo tak něco. A tohle je taky něco spíš těžkýho. Necháme ti to základní. A jo, myslím, že sniper může být černý. A ranář?
Commander to mission control. Dáme ti nějaký účes, nebo ti dáme helmu, co? Myslím, že Heavy Boom bychom mohli dát helmu. Tohle vypadá drsňácky, ale nemyslím si, že se zrovna hodí. Tohle vypadá dobře, taková typická. Odstín zbroje pro Heavyho. Modrá. To vypadá jako na nějaký námořní jednotky. Jo, já myslím, že tohle může být, tohle vypadá dobře. Tak jo, no. A ještě v jednotce budeme mít Wolfa. A musíme to upravit tak nějak, aby to vypadalo jako on. To přejmenujeme. Nebo budeme tam mít jméno jeho YouTube kanálu. A aby to vypadalo trošku jako Wolfík. Tak jo, no. Hlava. Já si nemyslím, že žádná z nich bude vypadat jako Wolf, no ale... Tak dáme ti třeba tuhle. Vlasy, on byl teďka v armádě, takže bude mít něco hodně krátkýho. Tohle by mohlo sedět. A barva vlasů, to vypadá dobře. Vousy, nemyslím si, že má vousy, ale mohli bychom mu dát nějaký strniště. Tak, to je dobrý, tohle vypadá jako Wolf, ok. A odstín zbroje. Ten byl teďka v armádě, tak musí dostat něco zeleného, něco vojenského. To je ono, Wolfe. A barva kůže, to je asi jedno, necháme to na té šestce. A hlas, kde to bylo? Yes, commander. I'm on it, commander. Commander to mission control. Tohle mě nejvíc připomíná Wolfa. Tak jo, no. Co ještě? Tady máme hangár, tady můžeme spravovat naše aeroplány. When selecting a specific jet within the hangar, you can choose to modify its current weapon loadout to best serve our needs. Momentálně ale žádný jiný zbraně nemáme. A rozebrat loď. Tím myslím, prodáme na součástky. Info o zbrani, bla. Ještě něco, výroba tam jsme byli, v laboratoři jsme byli, v kasárnách jsme byli, v hangáru jsme byli a do monitorovací místnosti nás to zatím nepustí. A tady je seznam událostí, to znamená, že za 8 dní doskoumají tu xenobiologii, co jsme zadali tady v laboratoři. Jo, to bude hotový za 8 dní a satelit, co jsem objednal, bude postavený za 20 dní. Řízení místnosti. Tady vlastně posouváme čas dopředu hodně rychle, on teda ubývá hodně pomalinku i sám. Ale tady ho můžeme posouvat rychle dopředu. Jo, je to vidět, jak to prostě lítá prakticky o den za vteřinu. No, máme nahlášený mimozemský útok. Budeme to ještě ignorovat, já chci jenom vidět, jestli se nám... Ne, ještě se nám neodevřela monitorovací místnost, to nevadí. A tady potom jde ještě přepínat tenhle pohled na zem. To popravdě ani nevím, k čemu přesně bylo, ale myslím, že to taky mělo nějaký svůj smysl. Každopádně tady máme útoky mimozemšťanů a teďka si můžeme vybrat jedno ze tří míst, kam chceme jít. Buď to do Egypta, buď to do Německa, nebo do Kanady. A tady je vidět teďka panika. Když bude na konci měsíce ta panika na 5 bodech, ta země vlastně opustí projekt XCOM. A to nechceme. A obtížnost mise obtížná, střední. Za tohle bychom dostali 200 mimozemských doláčů. Technici, vědci. Vědci budou, čím víc vědců, tím rychleji se budou ty výzkumy provádět. A čím víc techniků, tím levnější ta výbava bude. A technici mají taky prioritu před vědcema z jednoho důvodu. Protože bez techniků nemůžeme nějaký vědci vůbec stavět. Tady to je třeba vidět. Abych mohl postavit satelit, potřebuji 5 techniků. Kdybych měl 4, nepustí mě to ani satelit vyrobit. Takže rozhodně... Dá jsem medikovi tu lékárničku? Máš ji u sebe? Máš ji u sebe. Jo, jak říkám, prostě technici mají u mě vždycky prioritu před vědcema, takže já si myslím, že jako další půjdeme do Německa. A naše jednotka se bude skládat... Tyhle dva, Sofíka a Jaryho nemůžeme mít, protože jsou zranění ještě 7 a 5 dní. Takže budeme muset vzít nějaký nový vojáky. A jeden z nich bude Wolf. Je tady nějaká armádně vypadající helma? Jsem nechtěl. Nějaká, co nezakrývá obličej, ale...
Není. Není. To nevadí, hele. Dáme ti ten beret. Ty si to zasloužíš. Tak ano. Když je taková spíš vyblitě zelená, než armádní zelená, no ale co se dá bohužel dělat. Vojín, Wolf? Tak jo. Tohle bude naše jednotka pro další misi. A doufám, že vyhrneme. Bylo by hezký vyhrát. Bez jakýchkoliv ztrát bych měl přidat k tomu ještě.